Američané mají trošku jiný pohled na pracovní auta než my. Zatímco Evropané se vozí ve velkých bílých krabicích, za oceánem dotáhli do dokonalosti obrovské osmiválcové pick-upy. Už se ale myslí i na budoucnost, a tak se ten nejprávanější z nich dočkal baterek. Tahle bestie je opravdu elektrická a říká si Ford F-150 Lightning. Lightning vychází ze spalovacího modelu, no a na nový pohon se muselo samozřejmě nějak upozornit. Zažitá metoda je zakrytovat masku a spojit světlomety. I to má Ford naddimenzované. Tohle srostlé obočí si večer opravdu vyžádá pozornost. Z boku už se nic neměnilo. Lightning je dostupný pouze se čtyřdveřovou crew cab kabinou. No a nejvíc tady vynikne, jak je to auto opravdu obrovské. Vzadu se opakuje téma ze předku s gigantickýma srostlýma svítilnama. A taky je pořádně vysoký, takže dostat se do korby není jen tak. I na to ale amíci mysleli. A tak jsou tady vestavěné schůdky i s malým zábradlím. Tohle víko dokáže suplovat i pracovní pong. Má tady vyznačené míry v centimetrech i v palcích. No a tady se dá přichytit třeba velká stolní vrtačka nebo nějaký svěrák. A aby to bylo čím pohánět, tak má auto na korbě hned 4 zásuvky na 220 V. Sice americké, což ale vyřeší levná redukce. Každý, kdo někdy jezdil v pick-upu, ví, že jsou trošku nepraktické. Jestli hodíte běžný nákup do korby, tak ho na konci najdete často rozházený, mokrý nebo jinak špinavý. No a tady se ukazuje, v čem jsou elektrické pick-upy lepší. Tenhle přední kufr má objem 400 litrů, stejně jako Škoda Kamiq. A taky je to asi jediné auto, které má elektricky otvíranou kapotu. Myslelo se tady i na uložení kabelů. A hele, tady jsou další 4 zásuvky. No a tohle je svítící tlačítko pro otevření kufru, kdybyste se náhodou zavřeli uvnitř. Stane se. Je to fakt zvláštní pocit, když se tahle obluda rozletí kupředu. Z 0 na 100 za 4,5 sekundy, tedy podobně jako nová Toyota Supra. Ještě větší šok to ale musí být pro okolní řidiče. Než oni na semaforu vůbec najdou jedničku, já už brzdím před další červenou. Není divu, 2 elektromotory, výkon 433 kW, 1050 Nm točivého momentu. To jsou specifikace supersportů. Když je trochu vlhko, tak při akceleraci protočí všechna kola. Jen musíte myslet na to, že občas vozíte náklad a trochu se klidnit. Protože takovéhle G-čka ty kýble s barvou asi nepřežijí. Brzdy jsou mimochodem skvělé. Ze stovky mu stačí jenom 40 metrů do úplného zastavení, což je srovnatelné s běžnými SUV. A umí být i obratný. Zkoušel jsem s ním na letišti losý test, a když to z kabiny vypadá trošku děsivě, tak mezi kužely se protáhne bez problému. Řezat okresky bych s ním ale nechtěl, už kvůli té šílené šířky. Líbí se mi také neskutečné ticho v kabině, což ani u elektromobilů není samozřejmostí. Neříkám, že je jako Rolls-Royce, ale rozhodně patří mezi ty tiší elektromobily. Trochu překvapivě není až tak pohodlný jako Ford Ranger Raptor. Na rozbitých silnicích cítím lehké hopkání a drncání, což bych u takhle velkého auta úplně neočekával. Na rozdíl od naprosté většiny pick-upů navíc nemá vzadu tuhou nápravu s listovými pery, ale nezávislá ramena s vynutým odpružením. Pořád je tedy výrazně komfortnější, než byste od běžného pick-upu očekávali. Co asi napadne každého jako první, je dojezd. V podlaze je obrovská baterie s kapacitou 131 kWh, což je větší než cokoliv jiného na evropském trhu. Aerodynamiku F-150 moc nemá, ale překvapivě není až tak těžká. Váží jenom lehce nad 3 tuny. Celé auto, včetně korby, je ostatně z hliníku. No takže se z ní dá jezdit za nějakých 25 až 30 kWh na 100 km, což v přepočtu na dojezd znamená 400 až 500 km.
Umí i tahat, a to dokonce až 3,9 tuny. No jenže pak se dojezd sníží asi na polovinu. Lightning se zatím prodává pouze v Americe. V Evropě to zkouší zatím pouze v Norsku, a to jen s menší 98 kWh baterií. Tenhle kousek je z USA a s tím souvisí jeden menší problém. Američani totiž používají jiný konektor než my. Tím, co tam je CCS Combo 1, u nás se používá CCS Combo 2. Řešení na to je jednoduché, podobně jako u nějakých mobilů se staršími konektory. Prostě se koupí redukce. A s tou se může nabíjet těmi maximálními 150 kW. Baterka je ale obrovská, takže z 10 do 80% to trvá skoro 45 minut. Takže spoustu času třeba na práci, na což Ford myslel taky. Tady si elektricky sklopím volič převodovky, vyklopím si loketní opěrku, čímž vznikne tenhle velký stoleček, na který si můžu položit notebook a čas z nabíjení strávit prací. Interiér F-150 je vůbec praktický. Je obrovský v každém směru, co se dalo očekávat, a také je tu spousta odkládacích míst. No a taky je tu tenhle velký displej, který je u Fordu poznávacím znamením elektromobility. Dokonce si na něm můžete zahrát nějaké velmi jednoduché hry. No a kromě toho je tu ještě jedna unikátní funkce. F-150 má zabudovanou váhu, takže hned víte, jestli vaše posádka a náklad na korbě nepřesahují povolených 885 kg. No a stěžovat si nebudou ani cestující vzadu, protože v kabině je více místa než ve velkém SUV. No a dívejte tady. Další zásuvka. Tady jich je fakt více než u mě doma. No a kolik tahle sranda vlastně stojí? V Americe začíná v přepočtu na 1 150 000 korunách, což je méně než kolik u nás stojí základní Škoda Enyaq 60. S tohle gigantickou baterií je už za 1 600 000 korun, což je ale pořád méně než kolik stojí Škoda Enyaq RS. Jenže to jsme v Americe. V Norsku už chtějí 2,5 milionu českých korun, a to za verzi s menší baterií. V Česku se tohle auto dá koupit taky, i když pouze neoficiálně. Doveze vám ho třeba Automotol Benny, od kterého máme tenhle konkrétní kousek. Ten má tu větší baterii, vyšší výbavu Lariat a stojí 2 660 000 korun. Pokud takhle vypadá budoucnost pick-upu, tak já se na to rozhodně těším.